A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jiří Štrébl. Štrébl je můj milý kolega herec. Nevím, kdy jsme se viděli naposled, protože... Hodně dávno. Hodně dávno, ale až teď jsem zjistil, což jsem vlastně nikdy nevěděl, to je zajímavý, jak člověk zjistí, jak málo toho ví, že ty jsi tak dlouho se věnoval fotografii, to jsem vůbec netušil. No já jsem se tím dokonce asi 10 let živil, no, to i vedle toho divadla. Jsem fotil jako divadlo, divadelní představení a portréty, no. No. Potím pořád, ale už... To dělám jenom pro sebe. Jenom pro sebe. A my tady máme, a mně se moc líbí ty fotky některý, protože skoro okolností jsou z období 17. listopadu. Ano, ano. A jsou takový, něčím bych řekl neoficiální, to mě na nich zaujalo, oni nám je tam možná dají, jestli se jim to někdy povede. Ale je to, no a už tam máme první. No, tak to jsou takový ty úplný začátky, ne? No, na tom je zajímavý, tohle je z Damu. A já jsem se tam vlastně měsíc pohyboval s foťákem. A co na tom bylo zajímavý, že vlastně jsem tam fotil studenty, lidi, který tady nikdo neznal. A no. Jak potom po té revoluci byly neustálé výstavy, tak já jsem ji udělal až po 20 letech. A vlastně všechny ty lidi, co jsem tam fotil, tohle je třeba Michal Dočekal, pozdější šéf Činohry Národního divadla a tak dále. Takže většinu těch Vanda Hibnerová, no. Takže to tehdy všechno byly neznámí lidi a po těch... Oni dneska už zase jsou neznámí na těch fotkách. No, tady je paní Kubišová. Paní Kubišová, no, Michal Dočekal, zase Pavel Lagner. Jo, no jo, no tak to samozřejmě na té době vidět, taky mě baví, že často je to vidět na tom oblečení a tom designu. Ano, ano. A tam mám rád tohleto. Podporujeme občanské fórum, stávkujeme. No a stávka 12 až 12.10. A to takováhle byla radost, že jo, tady ovšem ty obchody vypadají úplně jinak a tohle byl základní hliníkový design. Ano, ano. Těch dveří, no. A tohle taky, Slepecká tiskárna a knihovna Praha, všichni slepci vidí, kdo nás v zemi šidí. A to jsou skutečně nevidomí, kteří protestují s tím, ano. Tím plakátem. A tohle je, vraťte mi 21 let, no já bych chtěl 35. No, to celkem jako nevraceli. A... Tak tohle to je hrob Jana Palacha a tak dále. No ale tak to já vůbec netušil, že tak dlouho si se tím živil, ale koukal jsem, ty jsi taky studoval večerně, vy? No já jsem studoval večerně, protože já jsem nesměl jít na střední školu. Nesměl? Já jsem bojkotoval brané cvičení v 8. třídě a tudíž jsem se stal nepřítel režimu a měl jsem napsáno... Vy jste měli brané cvičení v 8. třídě? My jsme měli v 8. třídě brané cvičení. A co to bylo za školu? Normální základní 9letá. Byla nějaká základní vojenská 9letá škola? No a oni tady usoudili, že jsem byl velitel té buňky, která prostě to jako bojkota. Byla to normální pubertální legrace. Ne, měl jsi jiný názor. Měl jsem jiný názor. A to bylo jediné, co komunisty zajímalo. Kdo má jiný, musí z kola ven. Takže jsem měl napsáno v posudku, že se zásadně nedoporučuje moje přijetí na střední školu. A tím a tak jsi šel dělat co? Já jsem se tady naproti vyučil prodavačem v Bílé labuti. Jo, ty jsi byl tady naproti. Já jsem byl přímo tady naproti, ano, soused. Ale zase jako, zase se mi stalo to, že jsem potom dělal takovou roční soutěž. A mám doma titul nejlepší prodavač Československé socialistické republiky. co jsi prodával? Hele, já jsem prodával papír hračky Sport. No, a... To jste měli dvě hračky a jeden papír. Ne? No v podstatě no, ale tím pádem jsem prodal všechno, že jo. Uměl, no. Jo. A pak mě po vyučení, protože na to nebyl učební obor, mě dali do hudebních nástrojů tady, což za začátku bylo strašný, protože jsem tomu opravdu nerozuměl. Jako abys prodával hudební nástroj? Prodával jsem hudební nástroj. No ale zase tam chodili všichni ty slavní muzikanti, ty který já jsem měl rád z těch kapel, já jsem jim schovával, jestli, tak jsem pak chodil na všechny ty koncerty, což bylo tak to krásný. To jo, pak jo. No, ale pak jsi šel studovat. Já jsem přitom už večerně dělal tu střední školu. No, tak to mě zajímá, já taky dělal to večerně. To se mi povedlo, no. A pak zase díky tomu, že jsem byl dělnický kádr, tak jsem měl přednost na vysokou. Jak ses dostal teda k hraní?
Já jsem se dostal k hraní, takže můj kamarád, nyní dlouholetý a taky ekonom, taky inženýr ekonomie, Zdeněk Pecháček, který dělá už asi 20 nebo ještě možná díl ředitele divadla Minor. Ano. A tak on hrál amatérské divadlo na Zavadilce. A já jsem ten den, 11. listopadu, měl narozeniny a dohodli jsme se, že půjdeme na pivo. A já jsem za ním přišel a já jsem nikoho neznal. A oni řešili, to bylo amatérské divadlo, že zkoušeli vždycky jenom v sobotu, v neděli, že jo. A jednomu tomu herci, který tam hrál Kata, takže měl asi 4 věty, tak mu manželka zakázala dál chodit na ty zkoušky, protože v sobotu, v neděli, když měl být s rodinou, tak byl na zkoušce a pak šli na pivo, že jo. No a teď tam řešili měsíc před premiérou, což je nějakých 7 zkoušek do premiéry, tak říkali, že nevidí, kdo jim to zahraje a já vlastně vůbec nevím, proč, já jsem žádnou ambici hrát divadlo neměl, jsem řekl já a už to bylo. Jo, a hrál jsi Kata? Hrál jsem Kata, měl jsem tak podobnou trému jako dneska, když si sem sednul, jako a pak už asi za rok a půl už konkurs do divadla na okraji, do A-studia a už to šlo jako samospádem. No ale... A přitom jsem koukal, tak ty taky jsi si těch pozitivních postav teďko možná trošku. Teď ke konci až jako no. Já jsem vždycky hrál jenom 2 typy, ale asi 20 nebo 25 let jsem hrál jenom 2 typy rolí. A to může být tím, že člověk jak stárne, tak se z něj to zlo vytrácí. Asi jo, no já ho ještě trošku mám tam. Takový jako, zbyťoury jenom, ale jako do těch kladných postav tě moc neobsazovali. Moc ne, ale já jsem chtěl říct, že jsem hrál jenom 2 typy rolí těch 25 let, že jsem buď to hrál svině, anebo velký svině. Jo, takový základní rejstřík jsem měl široký. A to víš, jaký to má dopad, že diváci si tě stotožněji potom... Já to vím moc dobře. Mně se stalo, že mě pán utrh v obočí, protože jsem se choval... Utrh ti v obočí? Utrh mi v obočí, jsem se choval špatně k holčice a napsali mi na autobus. Jak ti utrh? Počkej. Jak ti utrh v obočí? Učil jsem se, dokonce shodou okolností jsem se učil, ujel mi autobus v Podolí. Sedl jsem si tam do takové jako kavárny, hospody, nevím. Seděl jsem na baru a čekal jsem na další autobus. Přišel tam pán, asi v 6 hodin, který už tam asi seděl od rána, nebo možná už 3 dny, vypadal tak, a začal mi velmi sprostě nadávat, jako že jsem svině, se chovám hnusně k té holčice, a jsem mu říkal, pane, ale to musíte říct scénaristu, já jsem herec. Ale jakou holčičku myslel, musíš říct? No, v tom seriálu. No. Ale v jakým teda? No tak mám to říct, když no, je to konkurenční. Tak prostě v ulici. V ulici jsem rád, a na mě byl prostě hrubej, že se špatně chovám ty holčice, tak jsem říkal, že to musí říct scénáristům, nevím, jsem herec. No a pak jsem zjistil, že už mi pojede autobus, tak jsem šel na záchod, on tam přišel, takhle mě vzal, on byl asi o hlavu větší, měl takovýhle ramena, ty mě vzal za hlavu a o ty dlaštičky, jak jsou takhle spojené, jak je to ostrý, tak o to mě utrh takhle to obočí. Tak jako na cestu, jo? No, normálně na cestu, no. A řekl, chovej se k ní hezky. To už, ne, už neříkal nic, ne, já jsem mu popsal hezký večer a šel jsem. Ne, tak daleko já se nedostal. No, já měl, ale tak u mě to bylo taky tím, že já byl v komunismu, takže když vešli policajti do hospody a uviděli mě jak hned doklady. Jako měli takový pocit, že už mě zatýkali někdy jednou někdy. Jo. No, že seš povědomý ksích ze zločinu. No. No, ale tohle to je jako spojený přímo s rolí, tak to jsem takhle silný nikdy nezažil. No, ale teď má takovou pointu. Já jsem postupně a vyšli mi vstříc celkem tam ty ulici, že jsem si to začal přepisovat a začal jsem tam... Aby si s tou rolí mohl žít. No, ale teď jsem stal opačný. Teď bylo hlasování v srpnu a já jsem nejoblíbenější postava, což zase na druhou stranu, teď se chce zase každý kamarádi, tak ono to taky jako není úplně. Jak se to projevuje? Různě plácají po zárech a říkají čau Miloši, že jo, a pojď na panáka, takový jako... A já miluju tu tvou holčičku. No. Ty jsi s tou holkou rastomile. No, tak, ale to jsi tak upravoval chytře scénář, aby ses vykroutil z toho zlodu. No, snažil jsem se a postupně se mi, že stalo to, že tam třeba píšu básně. Já jsem tam zedník a píšu básně, no, protože mi tam jenom dali přečíst nějakou básničku a mně se nelíbila, tak jsem si napsal svojí. A protože jsem zedník, tak jsem chtěl, aby to bylo něco jako Romeo, že jo, tak ano. To mnoho je vyznání z lešení, že jo. Já řeknu jenom začátek. Ty nejsi tajš, mým životem se myhla, jak na stavbě, když z hora padá cihla. Jako a takovýhle prostě, takovýhle nesmysly prostě. No to je dobrý. No. Ty to hraješ i mimo divadlo dost, jo? Teď zaplať pámbu, teď mám takový období, že dokonce... teď se nechci rouhat, ale že docela točím možná teď radši, než hraju divadlo. No, tak se mi to tak nějak stalo teď. Jo. No. Něco hezkýho točíš? No,
Tak natočil jsem toho teď hodně, ale teď mě čeká jenom, že to nemůžu říct. No, teď mě, no, teď, čeho, no, protože to je ještě úplně tajný. No dobře, ale je to dokonce tak tajný, je to velká role, je to tak tajný, že ještě ani já nevím jaká. Jako. Jo, takhle, a nebo to jako se bojí, že bys to zakřik, jako že bys to nemusel dostat, nebo co? To už snad ne, ale mě to fakt ještě, mě to řekli, až přijdu příští týden podepsat tu smlouvu, takže mi řeknou teprve přesně jako všechno. Co tam budeš hrát, jo? No nevím vůbec, opravdu nevím. Budeš podepisovat nějakou velkou roli, nevíš jako? Ne, to mě řeknou, před tím podpisem mi to řeknou, ale teď to fakt nevím. A jak to s tebou domlouvali? My máme pro vás moc pěknou, ano, velkou roli, pan Štébl. Ano. Ale neřekneme vám jako, ale je nádherná. No. A ty jsi říkal, tak vám děkuju moc krát. To jsme si volal ty, ne? No tak já si to neumím představit, to jednání. Tak no, musí tam být nějaký tak záchytnej bod? No. Tak řekni ti, kolik dní to bude potřebovat. Ano, no, kolik? Ano, 55. 55. Tak to je velká role. No. Velmi velká. Tam už není moc... Ale jsme mluvili o dnech, jo? Ano. Neptali se na věk nebo něco. Ne, ne, ne. To by se musel přitlačit ještě. Ne, ne, jsi se nepřesl. Ne. Když se stane, bylo vám už 55, jo, 55 bylo, dní. To mě bylo, ne. A čili tohle to je počet dní a hodně venku v Česku? Já tam jdu až příští týden. Já opravdu to, co jsem tady řekl, tady divákům, už víte úplně všechno, co vím já. No ty nevíš ale nic, ty víš 50. Ano, teďko, já nevím nic. A těch 55 dní to bude za rok nebo za 10 let? Za 3 měsíce. Za 3 měsíce. Mm-hmm. No to je hodně teda. Mm. To je honička. No co? A ty tam máš ty představení a to jak no, to dáš dohromady? Představení tam budou večer, no, tak budu muset prostě z natáčení rovnou hrát, no, to tak jako... To tak no a co, když tam budeš mít nějaký náročný kostým? Tak si ho vemu do divadla. No ne, tak, no ne, a druhá věc je, ty si ani neobáváš třeba, že to může být role, na kterou se nebudeš cítit. Třeba to bude... Budu se na ní cítit. A třeba to bude sériový vrah? To už jsem hrál. To by mě nevyhodilo. A ty tam nemáš nějakou oblast, kde by se obával trošku? Milovník třeba? No to už bych se asi bál, teda. No. No, to možná by mě zaskočilo, no. Ale to nepředpokládám, že by mi dali, to je... Proč třeba to je crazy komedie? Ale tak Jiří, to je jedna z nejkurioznějších nabídek, co jsem slyšel. Ano, moje úplně nejkurioznější, no. Že ti nabídnou vlastně roli, řeknou, ano, že je velká. A to je tajemství, no. A to, a že je tajemství, o čem je. A ty vezmeš, to ještě větší překvapení. No ne, tak já jsem samozřejmě, že půjdu, až tam půjdu, no, tak mě řeknou víc a mohl bych ještě couvnout, ale já myslím, že asi to budu. No já myslím, když už tam půjdeš, že tam povlečeš. Když už to bude třeba přes celou Prahu. No. No tak já jsem teď strašně zvědavý, co to bude. Já taky, ale... To si budem hlídat, hele. Jiří Štrébl! Děkuji.